Dneska máme krásný den, la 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 la. Dneska máme krásný den, la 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 la. Dneska máme krásný den, la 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 la. Dneska máme krásný den, la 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 la. Dneska máme krásný den. Zatleskejte vašim dětem, byli výborní. Tak několikátej seš? Dobrá práce. Všechny medaile pro vítěze dokonce pohár, ceny od ředitele závodu Jana Slavíčka a takhle cyklotouky na svý chybě. Páni kluci určitě udrží všechny ty ceny, které dostávají včetně poháru, blahopřání a teď už prostor pro to zamávat rodičům a všem fanouškům. A vyhlášené. Mikuláš Koupa,